Čus, vítám tě u nového videa. Právě teď se nacházíme v Rakousku, ještě je brzo ráno. A my jsme sem vyrazili z Mercedes-Benz Ostrava, protože tady je Driving Academy a budem dneska jezdit AMGčkama po okruhu. Uvidíme, co nás všechno čeká, já to sám nevím, ale těším se na to. Takže jdeme na to. Tak já si jdu hodit věci do auta, protože budem celý den jezdit. Udělám si check-out teďka, ať už to mám hotové, protože jinak tady máme se nás potom. Protože tu jsem sám, jedu se mnou taťka a rozhodli jsme se, že to spojíme a pojedeme si rovnou i zajezdit na snowboard. Takže tohle video nebude jenom o ježdění autem, ale budeme si zajezdit i na snowboardu. Mega se těším. Mega se těším. Už to má někdo motorku. Hej, ty hory jsou kruté. Nice. Krásné toto je. Mega. Tak, tady budeme jezdit dneska. Je to husté, že uprostřed hor je obrovský polygon. A není tu sníh. Jenom taky poprašek. To bude kouzat, ne? To asi jo. Tam je ten kopec. Tady jsem se díval na YouTube a jezdili se tu drifty nějaký rok. Tyším 2018 nebo něco takového. Se tu jeli driftové závody. Což je cool. Tam je nějaká pískovna vzadu, tam je nějaké jezero. Jsme s taťkou všechno vypozorovali. No a jsem na to zvědavý. Každopádně to prostředí je to boží. Všude jsou hory jenom. Těmto bombám to podařilo již v roce 1971. A to byl velký zlom pro značku AMG. Jezdili do té malé garáže, teď je ještě malá garáž, kde byly těma pánové lichvy. A když se do nedotáčivosti dostanu, co hlavně neudělám? Kloužou přední kola, já čtu na brzdu, rychlost sníží. Zatíží přední nápravu, ono to přece fungovat bude. Dneska to bude bez kouře, jo? Dneska tam ten kouř bohužel nemáme pro vás upravený. Ale třeba nějaký den sníh vytáhne tempo, to se stáže samozřejmě. 2 hours later. Tak já jsem ti moc nenatáčel tam vevnitř, protože jsme tam probírali teoretickou část a tady ty věci. Tak jsem ti dal aspoň pár ústřížků, ale teďka se jdeme rozhodit do aut, budeme vždycky dva v autě, takže teďka budeme celé dopoledne jezdit nějak jedním autem a pak se budeme nějak střídat, takže uvidíme, jaké to bude. Tak, máme zase u první ježdění, zkoušeli jsme teďka jenom brznou dráhu a slalom. Jezdili jsme EQEčkama v AMGčku. Bylo to zajímavé, má to mega brutální odpich, akorát jsem netočil, další auto už budu točit, ale tohle jsem netočil. Ale bylo to fajn, Máme tam takové speciální přední podnárazníky, aby se náhodou něco nestalo. Máme tu potom ještě Ačka, jsou to 45SK. A potom to máme Cčka, na ty se těším nejvíc. C63 AMG, za mě úplně top. Je to zadokolka a bude to nejvíc hravé. A tady si myslím, že teprve začne fakt ta pořádná sranda. Jinak vlastně jezdíme ve skupinách, vždycky dva, a střídáme se mezi sebou, to uvidíte teďka už, jak budeme jezdit. A máme různé disciplíny, teďka budeme tuším na kluznou desku. Jenom je škoda, že není sníh, trošku nám tady jako nasněžilo, ale nic zázračného. A proto si musíme poradit aspoň kluznou deskou a tady těma věcma, protože bohužel sníh není. Tak teďka se nacházíme na kluzné desce, takže jezdíme a deska nám rozhazuje auto doleva nebo doprava. Začali jsme na 30 km, nevím kolik půjdeme teďka, uvidíme. No. Ojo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 j
co mám odriftované? Co už máš odriftované? Jde u mě mají bokem. To je nějaké... Ta trojka už je moc, jo. Co to pomalu reaguje, nebo co? Ne, to... Takže máme za sebou ježdění. Byli jsme na slalomu, na brzdění, na kluzné desce a teďka jsme byli driftovat. To mě bavilo asi nejvíc. Jako byl takový slow motion drift, ale bylo to fajn. Bylo to fajn. Hlavně jsme jezdili C63S, to je můj favorit. Největší, takže mě to bavilo. Samozřejmě, kdybychom jsme mohli jít po asfaltu, bylo by to lepší, ale chápu, že to nejde. Každopádně jsem měl jezdit na sněhu, ale bohužel sníh není. Takže si musíme poradit takhle. Ale je to sranda. Jdu teďka nabít kameru, jdem na oběd a pak nás čeká ještě asi třeba 4 hodiny ježdění. Je to typově ten čtyřválec, který znáte Sáša, ta 54, který je výzvávený motor, ale tím, že to je primárně vlastně jako auto s pohledem ze dvou, tak ten motor je podélně, takže to udoložení je podélné. No a tady vidíte tohleto obrovský turbo, který tady je hezký, ale je to prostě testovací auto. Přesně, u Ačka ten motor je tady je takhle podélně. Ten motor má výkon 476 koní. To znamená, museli se předělat vnitřnosti toho motoru oproti té variantě, co máme v Ačku. Plus, tady je ta velmi důležitá věc, tady to turbo je obrovský, protože je to elektrický turbo. Je to turbo, který vlastně nepracuje jenom s výfukovými plynama, ale pracuje i s elektromotorem, který vlastně roztáčí to turbo. Takže tlačíme nějakých 2,8 barů maximálně. To auto je zároveň plug-in hybrid, to znamená, vidíte tady různý takový ty vykřičníky, oranžový kabely, vysoký napětí, 400 voltová technologie. Je to tedy to, co se skrývá za tím názvem e-performance, protože nepracujeme jenom s výkonem 476 koní, to by bylo málo, byste měli méně koní, než jste měli předchozím C-čku, to byste se cítili jako okradeni, chápu, protože to auto bude samozřejmě dražší, než byla předchozí generace, to je taky tradicí, to tak prostě je. Takže tady e-performance pracuje s tím, že máme dodatečných 204 koní, které ale nejsou tady. Těch 204 koní, že tady je ukryt akumulátor, elektromotor a je to spojený celý s diferenciálem. To znamená, jsme s ním získali lepší rozložení hmotnosti, protože máme ten menší, lehčí motor, který není tak vepředu, jako byl předchozí C63, to znamená, už tam jsme získali, co se týče rozložení hmotnosti benefit. A další věc, že vlastně těžší technologii jsme si dali sem na zadek, to znamená, zatížili jsme tím ten zadek. V těchto těch věcech je to opravdu něco jako ta Formule 1, kde vy neustále pracujete s tím, že sbíráte energii, kde to jde, abyste pak měli těch 680 koní, který teda posíláte v tomto případě na všechna 4 kola, je to firma Ty Plus, to znamená, když nebudete chtít mít pohon předních kol, tím, že je motor podél, zapnete drift mode a budete pálit ty zadní pneumatiky, točím momentem, který je přes 1000 Nm. Aby toto auto zvládlo, tak je samozřejmě výrazně vystuženo, takže to je jedna věc. A další zásadní věc, díky tomu, že jsme měli tu šanci se s tím autem svíst, tak je zásadní podvozek. Technologie tohoto podvozku je poprvé použitá v C-čku a je to vlastně podruhý v historii AMGčka, kdy se tahle technologie použila. Je to totiž technologie Dominčus AMG GT Black Series, co se na tom autě opět podepsalo strašně, strašně pozitivně. To auto je strašně rychlý, strašně stabilní, zároveň zábavný. A dneska jsem se o tom už s pánem tady bavil. Díky tomu, troufám si tvrdit, na okruhu velká zábava, na okreskách to může být zbraň, protože auto funguje i ve vysokých rychlostech úžasně a v tu chvíli vás to ale mate. V tu chvíli myslíte, že jedete 120, ale vyjedete ne 1-2, ale 2-1. Takže až se vám to auto dostane do ruky, tak skutečně koukat občas i na ty budíky, nebo si dát tu rychlost do head-up displeje, protože to auto je opravdu extrémně rychlý. Konec konců i z 0 na 100 jsme to mohli už naměřit na 3,1 sekundy.
tlusté. Takže levou brzda. Uh-huh. Úplně na zem. Ano. A plný plyn. A to se sepne a pak pustí jenom brzdu. Ty vole! To je lepší u spolujezdce než u řidiče. No a prostě mě přijde, že ten přede nefunguje. Teď asi jo. Asi jo. Nevím, kolik máme ještě kolo. Teď. Konec? Jo? Ještě to projít. Ještě konec, už ne? Už je konec. Já vím, ale kdyby ti to šlo, tak je jsi to zasloužil. Jo tak. Čus, vítám tě u dalšího dne. Dneska už jsme mimo Mercedes a vyrazili jsme s taťkou. Hoj. Ahoj, ahoj. Vyrazili jsme na liže po kolika? Po 7 letech? Minimálně. No víc asi, že? No prostě po strašně dlouhé době. A jenom teďka dole je úplně brutální mlha. Jsme ráno vstali a nešlo vidět ani na metr. A teďka jsme vyjeli už lanovkou nahoru, tady nějaké jezero. Vypadá to brutálně. Já vždycky, když jsem byl malý, to jsme jezdili, já jsem se bál, že mi vypadne ten snowboard. A nebudeme jezdit až dolů, ne? Ne. A do lidí je celkem. Ne? Ne? Budeme jezdit jako jenom tady do půlky? Asi jo, že? A nebo do druhé půlky. A to zmizí ten opar, myslíš? Ne. No tam bude se držet, že? A je to pěkné. Moc. To je modrá, je docela brutální. Teď jsem to chtěl říct, že na to, že to je vole modrá, tak je to docela vole prudké. Ale ty vole, po dlouhé době, po hodně několika letech, ty vole, si zajezdím aspoň trochu v prašanu. Protože vlastně, když jsme se měli, tak sněžilo, že? Jo. Jsme se dívali. Je tu bude i nějaký přírodní určitě. Dal znaky prašanu, tu jsou. Není to sice žádný šlágr, ale jsou tu. Ty vole, to je modrá, jo? A co je tím pádem černá, vole? Černá je střecha, vole. To padá dolů, ne? No. Jo, to jsou nějaké lyžaky, aha, asi. To jsou panorámata. To si člověk uvědomí, jak je malinký. Jo, ještě jsem si byl koupit helmu. Bo teďka říkal, že bez helmy ani ránu. A je to pravda, že tady jezdí úplně kes. Já jsem neviděl nikoho bez helmy ještě. A já jsem helmu dal se Gřena Vejka, tak jsme byli tady v nějakém shopu. Jsme koupili nějakou. Je to ani z hodskulovýma sluchatka, ale to máš Jack na sluchatka, to právě je dobré, vole. No, akorát, že nemám brat. Hm, a ten se dá koupit. Mázec, těším se jak svině. Akorát jsme říkali, že to nebudeme přepalovat, protože tím, že jsme nebyli tak dlouho. Samozřejmě jsme byli zodpovědně trénovat na bíle, že to je jasné, vole, ale myslím si, že vydržíme tak půl den. Jinak paradox je, že ta cenovka té permice se pohybuje hodně podobně jak v Česku. Akorát jsou tady trošku jiné svahy, no. Ale tak bohužel nemáme takové hory. Hlásím se ze svahu. Teďka jsme jeli takovou rondu mezi vlekama. Taťka rád cestuje takhle vlekama. Tady jsme byli úplně v nějakém jiném městě. A teďka přejíždíme zpátky a taťka to objíždí tam. Mě se nechtěl tam, a tak jsme tady. Je škoda, že toho prašanu je fakt extrémně málo, ale je to boží. A teď je to docela dost lidí od polko. Ráno to bylo mnohem lepší. Je tu i snowpark, uvidíme, možná se tam zda skočím podívat, ale hodně dlouho jsem nejezdil ve snowparku, hodně dlouho. Jsme kdysi jezdívali furt. Dokonce jsme stavili snowparky aj na pustevnách a na Opale, ne? Ale to už je pryč. Uí!
Jakože je pravda, že pár roků jsme to nebyli, asi tak 8, ale sedíme na lanovce, která má sedečky z kořepiny a jsou vyhřívané. Já to nechápu, ještě se to samo sklopuje a ještě tu je ten štít, že? Ten tu byl vždycky, ale to nechápu. Tady je nějaký snowparčík, že? To je taky pidi lidi úplně. Však to je ten samý, ne? Jo. Nahoře je ten poštěs. Nitro Snowpark. Jsou tu tři platformy a skoky jsou zavřené. To je bedinka, bedinka, bedinka. Když tak zítra sem zajedem na chvilku. A dneska bych nedivočil. A to jsou také maličké bedinky, jenom úplně kratoučké. A tam je airbag. Tedy i v Česku, kdybyste to chtěli vyzkoušet, tak v Hyde Parku je ten big airbag. Je to super, protože si vyzkouší skoky, které se na mě nevyzkouší, že? No a my se teda teďka vracíme zpátky. Kam jsme to jeli? Já jsem to nevěděl říct. Jdeme na Salbách a teď se vracíme do Logonu. A jdeme na oběd. Na knedlík. To vám ještě historii toho příběhu s knedlíkem řeknu. Protože to byla sranda. Kolik mi mohlo být? 10. Oni poslali naši koupit si ten knedlík sami a já jsem dnes úplně něco jiného. Já vám to řeknu za chvilku. Tady nahoře je ten sníh úplně mega. Úplně, už dlouho jsem takový nezažil, tím, že u nás ty zimy jsou úplně v prdeli, tak tady ten prostě ten sníh je úplně top. Už mi to ještě, jo. Provádím servis tady. Zjistil jsem, že mám po asi x letech sponku, teda pásek v prdeli, tak tady svařu na svahu. Aha. Cítím, že to vydrželo tolik let vůbec. A jo, bro, jsou nehodlavé, bro. Budeš jezdit na pankače asi, vole. S jednou přeskou, vole. No ani hovno, vole. Jsi tam dáváš jako pojivo vodu, jo? Jo. A přichází chvíle, kdy vám vysvětlím, on je rozmazaný, tady nevím proč. Tohle jsme včera měli, to je nějaká tradiční tady nějaké jídlo. To je s švestkama, jablečním nějakým tím a... Je nebo to špatné, ale ten knedlík, to je, uvidíte, to je velké, jak prostě tak úplně. A naši nás kdysi poslali, teda mě poslali, že se tam koupit sám. Ať se samostatníš. Ať se samostatním. A já jsem si to objednal, akorát ta paní mi nerozuměla a já jsem to řekl asi špatně. A donesl jsem si vývar a v něm byl taky obrovský knedlík a já jsem to nesl a celou dobu jsem bečel, že nemám ten knedlík s tím pudinkem. Tak jak to bylo potom? Co? Já jsem vám to dal? Jsem to jste to snědli a šel si spakovat knedlík. No. Takže jsem byl smutný. Mají tu polívky nějaké? Mm-hmm. No každopádně, teď jsme tu přejeli na ten knedlík. To je jistota. A nebo dáme, co dáme, gulašovku? Mm-hmm. Jo, dáme si. No tohle jsem si donesl. Předtím jsme byli na takové maličké chatičce. A teď se vracíme zpátky, tak tady už je takové rozcestí. A je tu velká ta... A dostali tu, nechápu nic. Tady nahoře je prosklená vitrina s Mercedesem. Nevím, jak ho tu dostali, ale husta. No a potom budeme muset poježdění, kolik je hodin vůbec? Jedna. Jedna? No, to máme ještě času. A poježdění musíme skočit jenom se dvě asi, protože to přeska to moc dlouho nevydrží. Uvidíme. Aspoň nějaký ten, nějaký, nějakou misi. Je to tady. Ty knedlík nové, tak jak známe, u nás akorát větší. Politý pudinkem. Ňam. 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 Rozhodně, když pojete do Rakouska, tak si to dejte. Je to boží. Vylezlo nám sluníčko a našli jsme si konečně sjezdovku, která nás baví. Taťka tam má placky a já tam mám i freeride. Tak jedem? A ještě nám zašlo svítit slunko. A teďka jezdí tam doprava. Jste? A já to řešu zde. Tady je to top. Ještě pojedem víc tam kousek. Tak. Já nevím, co je vidět na videu, ale je to dost příkré.
ale je to boží. Jdem na to. Yes! Yes, to bylo boží. Sice je to fakt třeba 5 oblouků jenom, ale skvěle úplně. A teď nás čeká pasáž, která není tak prudká. Počkáme na tačku. Ale je tu mega takových bočních cestiček a tak. Tam to zkusím natočit. To počasí úplně, nejvíc. A dole je úplně hnus. Vůbec se tam netěšíme. Teďka říká, hej, jedem na kafe. A jedem až dolů, říkám, jasně, budeme se jít zmlzet, když tady se vidí slunko. Jedem? Já jsem si nejde. Vítám tě u dalšího dne. Dneska je krásně a my jsme vyrazili mega brzo, takže jezdíme. Teďka si nabrousil prkno, tak jezdí jak drak. Co je? Jeď? Co je? Nožičky. Jsme si teď dali challenge trošku. A jedem úplně od vrcholku. Jsme vyjeli až takovou šestisračku nahoru. A jdem úplně z vrcholku až úplně dolů. Teď nejedem. Co? Teď zrovna nejedem. No teď ne. Husté, jak se to trhá, že? A to už jde pryč, vidíš? To se veze tam. Že? Jsi nabrosl hrany, tak machruje. Já mám tupe, my se vždycky... Že si je stupovali ještě flexou, takže na tom ledu jsem celkem pít, ale... To je životní styl bez hran. Tak jo, my už se jdem balit. Včera jsem moc nenatáčel, točil jsem jenom taťku, jak jezdil. Ale jezdili jsme a pak jsme šli na wellness, ještě se koupat s taťkou. A dneska jdeme domů, protože už jsme tu... Podle mě od pondělí nebo od úterý, nejsem si teďka jistý, takže se jdem teďka pobalit a ještě pokecáme v autě, zhodnotíme úplně všechny věci. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lip quick.